Já co blahopřeji k dalšímu vítězství domácímu, je to už 7. výhra doma v řadě, tak jak cítíš tuhletu sílu před vlastním publikem? Tak samozřejmě doma se hraje vždycky líp, že máte za sebou, nebo jsou za náma fanoušci, takže o to je to vždycky lepší a doma musíme ty body sbírat prostě v plném počtu, že doma nechceme prohrávat, tak to lepší, že se nám to daří. Když jsem se díval do tabulky před dnešním zápasem, tak vy a Vítkovice jste tam měli největší počet vítězství za posledních 11 utkání. Věděli jste o tom, že proti sobě jdou dva týmy s nejlepší formou? Tak něco jsme se určitě dočetli, že taky mají výbornou bilanci teďka, takže ono je to hrál třetí ze čtvrtým, takže jak ten zápas měl hrát, tak se dalo čekat, že to bude takový boj. Co na ten zápas říkáš, třeba na tu první třetinu, kdy možná jste očekávali od Vítkovic aktivnější hru? Tak my jsme si hlavně řekli, že musíme zvýšit pohyb, že v té Plzni to nebylo úplně tak, jak bychom chtěli, takže poprvé jsme chtěli na ně trochu nastoupit a to se nám povedlo, takže možná jsme i tím zaskočili, že tohle z toho nečekali. Vy jste se dostali do dvougolového náskoku, byla tam i vyžitá přesilová hra po tvojí bombě od modré čáry, tak to je právě ta tvoje zbraň, tak řekl jsi tu chvíli přesně takhle to má vypadat? Tak ono, dvě přesilovky předtím jsme neproměnili, takže jsme si vlastně řekli, že pobyli, když to na mě vyhrál, takže buď budu střílet, nebo prostě to budeme střílet do hole. Tam Smoly se tam postavil nebo projel před branku, tak já to tam zkusil plácnout a ono to tam pravítlo. Možná ta jedna využitá přesilovka rozhodovala ten zápas, protože na druhé straně jste parádně zase odjezdili oslabení. No, tak samozřejmě ty přesilové hry rozhodují zápasy, že jo, tak je dobře, že se nám to podařilo využít a naopak ty jich ubránit a prostě nedostali jsme z toho gol, takže to je to lepší. Moc jste Vítkovice do šanci nepouštěli, nicméně po jedné chybičce tam přišlo snížení gólem do šatny na 1-2, kdy jste dostali pár vteřin před koncem druhé třetiny. Co jste si tomu řekli v kabině? Nevypadalo to potom, že by to s váma nějak zasloumalo? Tak je to škoda, protože minutu dokonce se trošku hraje opatrnější, ale hokej hra chyb, že jo? Když by ty chyby nebyly, tak by nebyly góly, no a akorát se z toho prostě ponaučit a jdeme dál. Hrálo se, to je hlavní a že se stane chyba, prostě ty chyby budou vždycky. Vypadalo to, že v té třetí části jste si to mazácky pohlídali. Vnímali jste to tak, že asi to kontrolujete i v momentě, kdy se Vítkovice museli tlačit dopředu? No to jo, protože na 3-1, když už jsme vedli a bylo pár minut dokonce, tak není potřeba úplně někde lítat zbytečně propadat, takže už se hraje trošku bezpečněji než po celý ten zápas. Teď vás čeká zajímavá situace, kdy máte pár dnů volná a potom dva zápasy ve dvou dnech, nejprve v Boleslavi, pak doma Pardubice. Tak jak vidíš tuhletu situaci? Tak já si myslím, že to bude všichni normálně a stejně, že jo. V Leo se hraje taky jeden den a na druhý den hnedka znova, takže jako nevidím v tom nějaký problém, že by to mělo něčemu vadit, nebo prostě ten čas na odpočinek sice bude menší, ale připravit se na to připravíme tak, jak vždycky. Ono to se to dost tluče v těch horních příčkách, v tabulce, neustále se to promíchává, i když máte tu dobrou sérii, tak ten náskok není ještě takový, abyste si mohli říct, tak je trošku už pohody, stále je to boj o každý bod? Letos je to hodně vyrovnané, jako tam jsou těch prvních 6 manšaftů, je tam o pár bodů a ta desítka taky není úplně daleko vzdálená od té šestky, takže jako letos je to hodně vyrovnané a myslím si, že ten boj tam bude až do konce, protože nikdo nic nechce nechat zadarmo a každý ten top playoff chce udělat. Krátko díky a ať se vám podaří další zápas v Boleslavi. Díky.